Zdar lidi, Jarka Broky. No, koukám, že mi to tady beznovovci všechno očesali. Tohle to bylo plný špendlí, jo, a není tam ani jedna. Oni totiž tady, v ústředních dílnách, jo, na těch místech, tak oni tady chrápou a v noci to asi konzumujou, no, tak budiš jim to přáno. Takže co tady mám za ovoce, jo? A nemám vůbec teď žádný ovocíčko. Jo, tady, hele, tady je trošku ostružin, ale to zase jako se bojím tady odsaď jíst. A přitom jsou tady hezký, jo, hele. Vidíš, jo? Jsou tady hezký, ale je to zrovna na takovém exponovaném místě, že víte, jak sem vystupují tady ty cestující, jo? Protože tady je konečná, výstupní, jo? Tak to jsem kolikrát taky zažila, že prostě rovnou vytáhli čůro a rovnou tady močili tady přes ten klandr. Takže ani nechci. No tak dneska to mám bez ovoce. To se nedá holt nic dělat. Tak, ještě se podívejte tady na tramvajózo. Dneska mám linku 16. A já už jí měla přesně tuto minulý týden. Je to dlouhá, čověče. Je to 10 hodin 55 minut. Kdyby to bylo o pár minut víc, tak jsem měla stravenku navíc. No, to se nedá nic dělat. Tak, půjdeme do klidu tramvaje. Do klidu tramvaje. Do klidu tramvaje. Čekajte, já si vás tady nějak takhle zaselbuju. Abyste mi tady drželi. No, bude dobrý. Tady je ono. Teď koukáte na Jarka Broky přímo. Výborně. Takhle. Co jsem si dala na dnešní dobré najezené? Já jsem ráno musela vyřídit nějaký daňové věci. Tak to byla otázka pár minut, že jo? Protože víte, že jsem youtuberka, která všechno dělá poctivě. Tudíž jsem dneska odesílala, jako každý měsíc, protože 25. tak jsem musela odeslat souhrnné hlášení v rámci DPH, protože jsem jako osoba registrovaná k daní DPH, protože veškeré penízky mě chodí z Irska, totiž to musím dělat přesně tak, jak se má a podle daňových předpisů. Takže to byla moje ranní činnost. No a pak jsem ještě zařizovala jednu věc, která vůbec nesouvisela s YouTube, ale byla neodkladná, protože jsem řešila jednu reklamaci v jedné firmě a byla jsem tam osobně, no a osobně se mi omluvili a ještě jsme dostali dárek, ale nebudu specifikovat, jo, protože jsem jim slíbila, že to nebudu dávat na YouTube, protože mě znají, jaká jsem ukecená a že bych hned na tom udělala. Nicméně reklamaci mě uznali a dostala jsem nějaký dárky daleko vyšší, než přesahovali tu moji škodu. Takže dobrý, jo. Hele, pivo si dám. A co jsem si dneska dala tady nezené, tak tuhle tu výbornou taskánskou klobás. Já jsem si koupila u Vietnamců v Peggy. Peggy to je na Želivském, takový vietnamský krámek, teda oni tam mají, teda jako toho moc nemají spíš mi vypadá jako když končej, tak, ale jako klobáska voní, klobáska sila určitě nebude stará a má záruku navíc tady do 21.9., takže dobrý, takže počkejte, já ji jednu si nechám na potom, možná i na domů, tak si z toho udělal nějaký jednoubky a jak chutná. Jo? Výborná, ochutnejte také. Neměli tam pečivo. Měli tam nějaký celý pecný chleba a toastový chleba a to jsem vůbec nechtěla. Tak jsem si k tomu dala tady tyhle ty sušenky tuc. Takže. Klobás s tuckou. Místo pečiva to klidně můžete takhle ošerpovat, protože celou určitě víte, že jsem třeba jedla uheráček mezi dvě tucky, takže tohle je podobný, akorát, že tady nemá nůž, tak to musím rovnou kousat. Ne. A pivko. To mě kritizovala Madame Kotrmele, že jim nožem, já jsem to dávala jako příspěvek na Facebook, tak se k tomu vyjadřovala, že jim jako nožem z konzervy,
jo, a že to je přípustný. Prostě tahle ta rádoby madam, jo, nebo tenhle ten šímel v dámských šatech, jo, ten chlap dámských šatech, který si na tu ženskou hraje, tak se snaží dělat všechno distingovaně, jakože prostě ona je ta nejlepší madam a tohleto. A já tyhle ty lidi nemusím. Protože nemám ráda prostě takovýhle přetvářky, takovýhle přehrávání. Jakože já jsem nejlepší a vy jste všichni shit. No. Ale o Madame Catrémaille se budeme ještě bavit příště, protože já teďkon jsem dneska dostala dobrýho messengera. Už má na ní víc lidí nabroušeno, jo? A zcela určitě to bude velice zajímavý. Ale zase taky, slíbila jsem v rámci toho, že nebudu nic zveřejňovat s komunikací od třetích stran, jako z tohohletoho, jo? Takže dočkejte času jako úsad klasu. Mám tady informace ještě pro livestreamáky. Vy, kteří jste si oblíbili livestreamy Jarka Brochy, tak trošku nesmutněte, prosím vás pěkně, ale mám pro vás informace, protože se mi na to pořád ptáte, kdy bude další livestream Jarka Brochy. Prosím vás pěkně, do konce srpna nebude žádnej. Já mám jediný volný den v pátek a to ve čtvrtek přijedu někdy v 11 v noci. Tak mám ve 12 jako spouštět nějaký livestream Jarka Brochy? Já si myslím, že to nemá. A ve čtvrtek navíc, když je druhý den pátek, pracovní den. V pátek taky nelze, protože ráno nastupuji v sobotu ve 4 hodiny do práce. To znamená, že jako musím si na to odpočinout. A navíc mám 6denní. 6denní v kuse a poslední den zakončím a pak to začne. Vy, kteří mě sledujete pravidelně, tak celá určitě víte, co začne. A to je právě na to září velice zábavný program pro vás, mý věrní sledovatelé. Se budete divit, jak to Jarka zase čardáš, vardáš, rozjede. A celá určitě u toho bude v tom září livestream. Celá určitě bude, celá určitě. Nejeden. Takže na tohleto se můžete těšit, je taková anonce na září, protože víte, co nás všechny v září čeká. Ačkoliv mám dovolenou, tak YouTube kanál Jarka Brochy nemá nikdy dovolenou. Tady dáte ještě kousek klobás, než pojedu dál. Ještě se musím tamhle skočit do kanceláře. Jo, kdybyste nevěděli, kde to je, tak to je tamhle. Tam máme kanteláriu. A tam musím ještě, ježišmano, no, kejve, to, jo. A tam musím zafaxovat. Tak. Ještě kousáček. No. Kofango. A bude. Moc vám děkuji, že jste se včera zúčastnili sledování premiéry pardubického Bugyho, někdo z dlouholetého známého. Když se vám to líbilo, kdo neviděl, tak tady v těch místech se objeví závěrečná obrazovka za chviličku a tam se na to můžete podívat. Je to zcela určitě podařený vlog, který jsem natočila v Pardubicích a v okolí, jo, blízkém, na Kunětický hoře a tak dále, kde to tam má rád ten region, tak se tam na to podívejte. To je velice zajímavý. A celou určitě takovýhle akcí, ať už třeba s lidma, který znám, anebo i s novejma lidma, tak bude natočený povícero. Já teď kontrolovat to, jako to září, to už mám nabitý, jo, ale na ty další měsíce dostávám pořád návrhy, třeba teď mě psal Tébus, tam říkám, jo, Tébus, taky můj sledovatel, jako ať jedu do Hradce Králové natáčet, jo. Jenomže hele, pokud je to nějaké natáčení nějakého města, bez nějaký pointy, tak já tohle to nedělám, jo. Musí to mít vždycky nějakou pointu. Buď tam musí něco být, nějaká akce, něco zajímavého, jo? A nebo musí být zajímavý ten člověk a nejlepší člověk, který ho znám a třeba ho znám léta. Aby to mělo nějakou pointu, že za někým jedu, a nebo že za něčím jedu, jo? Ale rozhodně ne, jak říkal, přijet do Hradce a natoč Hradec. No tak jako, že tady je náměstí a že tady je věž a to je na každém náměstí. To mě píšou dnes a denně lidi prostě, abych objížděla města a natáčela města, ale tohle to není v konceptu YouTube kanálu Jarka Brochy. Musí tam být vždycky něco zajímavého. Jo?
Vždycky tam musí být něco zajímavého, aby to mělo nějaký spát. To jsou videa na YouTube kanálu Jarka Vrov. Jako bylo teď třeba z těch Pardubic. Tady to máte. Užívejte krásnou středu a čau. Hezký den. Ahoj.